každým. Jestli to, tak to se nedíví, že dostávají vždycky do držky. Ne, dobré. Ty to tady dostává, že? No to byl Lukáša. Lukášu! Lukášu! Jaký To suseda. Jaký Suseda to volej. Kuměti jak v sauně, no. Lukáša. No. Matej Cenkaj! Máte něj pomoct! Ty kuměti, jak jsi z něho na bíkovi normálně. Já už tebe nemůžu kovat, já jsem vybičaný dneska. Problém. Problém, dobré. Se vetry. Hej, co furt děláš, já se tě ani nechytám a ty si furt rýpeš, kurva. Já tě si pak píču zretnu. Tam normálně. Ti normálně dám poklad. Dneska poteče krev. Komíne to Je, blíž. přijde ty to je láš. To bude drat. Ale ty si ublížíš, komíne. Ale ty to neublíží ani zajícovi, že? Ty jo, ne.